Nadační fond vznikl na konci května a dnes byl poprvé představen veřejnosti. Po hříchu byly západní Čechy posledním místem, kterým podobná iniciativa chyběla. Mezi členy nadačního fondu patří například někdejší účastnice olympiády volejbalistka Věra Štruncová, bývalý hokejista Bohuslav Eberman a také olympijský vítěz z Mexika z roku 1968 sportovní střelec Jan Kurka. Ten je zároveň předsedou dozorčí rady nadačního fondu. Nadační fond západočeských olympioniků nevzniknul jen tak náhodou. Vznikl na základě v minulosti neúspěšných jednání o jakési určité vyrovnání se taky z minulostí našich nejúspěšnějších sportovců, reprezentantů, kteří skutečně něčeho dosáhli, výrazným způsobem reprezentovali Československou republiku. Nicméně doba byla taková, že teda nějaká reklama, odměny v podstatě teda neexistovaly. To, co v té době už ve světě bylo normální. Změnu měl přinést v roce 2007 návrh bývalého skokana na lyžích a také poslance Pavla Ploce. Doživotní rentu ovšem poslanecká sněmovna neschválila. I proto začaly v jednotlivých krajích vznikat nadační fondy, snažící se podporovat bývalé úspěšné sportovce. V okolních postkomunistických zemích je přitom zákonem řízená podpora bývalých olympioniků běžná, říká Jan Kurka. Měl jsem tu možnost předloni být na kongresu olympijském v Aténách, kde bylo kolem 30 olympijských vítězů z celého světa, no a tam jsem skutečně konkrétní fakta vyposlech, kde teda konkrétně Maďarsko, Rumunsko, Polsko, Ukrajina, Bělorus, Rusko a další ty státy, které měly jiné podmínky za období našeho socialismu, že jo? No tak ti sportovci tam dostávají, tam to teda je diferenciováno zlato, stříbro, bronz a dokonce teda tam už od věku 35 let dostávají v průměru zlato 15 000, stříbro 10 000 a bronz 5 000 na naše koruny měsíčně. Podpora sportovců by mohla mít podle Jana Kurky několikerou podobu. Principem je dosáhnout aspoň nějakého finančního ohodnocení. Nebude samozřejmě pravidelné, bude na základě toho, jestli my, sportovci, zase sami si dokážeme pomoct, ale obracíme se na politické představitele, a to na město, na magistrát a na hejtmanství, aby nějakou tou vstupní částkou do toho fondu přispěli a udělali tak dobrý příklad pro i podnikatelské kruhy, protože tam je řada teda nám nakloněných lidí. Získané prostředky bude rozdělovat správní a dozorčí rada nadačního fondu západočeských olympioniků podle několika kritérií. Je přitom jedno, zda se sportovec zúčastnil olympijských her, mistrovství světa, Evropy nebo jiné světově významné akce. Nebereme v úvahu upřednostnění medailistů, ale zpočátku chceme upřednostnit především ty sociální případy, které jsou na mnoze třeba někde křiklavé, kde ty lidi potom mají problémy s placením nájmů a hlavně teda dneska s financováním svého zdraví. Takže možná, že začátku to ani nebude tolik o penězích, jako o pomoci těm nejpotřebnějším, zabezpečit lázeňskou léčbu, zabezpečit tak, jak je dneska zvykem, má někdo před sebou těžkou operaci. Když má bohaté příbuzné, tak se mu snaží zabezpečit samostatný pokoj, samostatný to, ono a tak dále. Čili to by bylo dalším tématem té naší činnosti.